just got the low. I bet you we beat them now. They think I was coming, this house at the drop. I bet you they see me there. Skinheadi, Malcolm, to mluvíš teďka, nebo co? Viděli jste u vás nějaký skinheadi? No, jako já chci skinheadi. Jdeš ty piču, kurva! To vám znamená, že okrádáš moje pičo a bodáš. Neokrádám, dneska jsem tady poprvé. Jsem se léčil. Nezajímá. Pičo, jste gang, pičo, budete za to píkat všichni do piči. Co to má znamenat, kurva? Tak mi řekni, já nevím vůbec o čem mluvíš. Vůbec nevím, fakt sorry. Jo, jako každý ty kokot. Každý hrdina, když je vole sám, takovou okradu, ale když dojde celá banda, tak pičo nic nevíte. Polož to, vole. Ty jdeš to zadat, já to pičo? Položím za fuku. Nešvidl jsem v životě nikoho neokrad, to ti řeknu na nově. Jo, a jak víš, že jsme z Nešvidlu, ty vole? Všichni máte vlajky, komplet. Jo, já mám vlajku, kde? Počkej, to banda nej, to jsou banda nej. Vy, BHBčka. To je pičo jiná, protože zrovna jeden z vás nám dával gany, takže tak. Já co se za něj schováš, piči, co se za něj schováš, je to tvoje máma, do piči, kundo. Co se za něj schováš, ty kriple? Teď nemůžu, teď mě blokuješ, jako. No, tak do piči, co se za něj schováš, je to tvoje máma, pičo vyjebaná, je to tvoje máma, kurva, tam se s tebou, pojď se, kurva, pojď za mnou do piči, nebo ti tady do nebu, jak svině, pojď za mnou do piči, halo, poslouchej mě, pojď za mnou, ti říkám, proto. Co to má za hlas? Nic, hele, víš, kdo jsme teda, pojď sem, stůj, když se bavím, víš, kdo jsme? No, v downtownu. No a... Pičo, downtown je moje město, ty kokot, nebo město, pičo, moje city, ty kokot, takže se chovej podle mých pravidel, jíst než velký ryb, si zmrde. No a co ještě? Je, aha. Kriple. Ty pičo, ten sledek. Zdráme, ale zdráme. To je zanešpil, ty kurvo.